Ahoj šefici, vítám vás opět, tentokrát již po třetí u hry Back in Service, stál hrami technologické demo, tentokrát je ale ve verzi 0.0.0.2, což je změna oproti předchozí 0.0.0.1. Několik novinek k této hře ještě než začneme. Za prvé skončila kampaň na startovači, což znamená, jo, mimochodem úspěšně, mega úspěšně, což znamená jako dvě věci. Za prvé, jelikož si vybralo mnohonásobně víc peněz, než bylo očekáváno, tak je přislíbené jako mnohonásobně víc, jako total epic, mega cool vývoj. A jestli to tak dopadne nebo nedopadne, to se nikdy neví. Prostě stejně jako každý jiný de facto startup, prostě nikdy nevíte, jak to nakonec dopadne. No, ale tak jako fandím, že se to podaří dotáhnout. V tuhle chvíli do této verze hry byla jako největší novinka přidány dvě nové soupravy, takže já, když se tady i takhle zkouknu, tak už můžeme jako z Davidské se dostat až na můstek. Ano, těch stanic je tam víc, ale ne na každé lze začínat. Takže to jsou jako ty novinky, co tam máme. Potom byla nějakým způsobem upravená grafika tunelu. Já jsem si přesně nevšiml, jak, respektive všiml jsem se, že občas je tam něco kus detailnějšího. Ty tunely se občas střídají jinak, ty jednotlivé typy mezi sebou a podobně. Takže jo, protože k vývoji se vlastně přidal někdo, kdo se kus vyzná v tunelech. Takže se do toho pustil a ukázal jako co a jak, nějaký nový text tam dal a tak podobně. Ve vývoji je souprava 8.1.7.1, aby jsme tam neměli jenom EČSku, ale ta zatím v té verzi není. No a jelikož skončila kampaň na startovači, tak pokud si tu hru chcete koupit, tak už máte smůlu, protože to byla pouze omezená možnost právě v rámci podpoření vývoje hry na startovači. Jako odměnu jste mohli získat buď dočasný nebo i trvalý přístup k té hře. No, každopádně já ji mám, takže můžu ukázat co a jak. Začneme třeba v bytě, tam se teda nic nezměnilo a vzhledem k mým nastaveným detailům vypadá pořád stejně blbě. Jo, pořád tady máme knížky, co nemůžu vzít. Jsem se za něco seknul. Tak, desky, do kterých můžu kopat a pak někam zmizej. Většinou jako úplně zmizej časem, aspoň po nějaké té době. No a jinak jako v bytě se opravdu nic nezměnilo. Máme tady pořád soupravu metra, která nikdy soupravu metra nebyla. Můžu si vzít čepici a vypadnout. Helejte se, uděláme to jednoduše. Já začnu na můstku a dáme si trasu podle jízdního řádu na na Davidskou. Dáme si půlnoční jízdu, jo? Speciální VIP. Otevření o půlnoci. Pardon. Dáme si teda tady paní, vy jste se tady nějak zjevili, pane, vy taky. Vítejte na můstku. My si tady teda vyhodíme, jo, když tady budu chtít vytvořit jízdní řád, tak vidíte, že tady máme 5 stanic. Tak když už máme 5 stanic, tak si k ním přivoláme 5-vozovou soupravu. Šup, ať už seš tady. Tak, začnu, že byste kus uhnula, madam. Já bych potřeboval nastoupit, jo, jestli by to bylo možné. Tak, sedáme sem, hlásíme, otvíráme. Přestupní stanice. Tak, jo. A v 54 máme vypadnout, takže za chvilku už bude ten nejvyšší čas zavírat. Hlásíme. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Zavíráme. Blížíme od 3 sekundy dříve, ale to nám nevadí. No a jo, jsem v tunelu, takže si tady zhasneme osvětlení, že jo, pochopitelně, ať pořádně vidíme do tunelu. Proč se vám tu stanici můstek neukázal? My se k ní dostaneme, každopádně nebojte se, neošidím vás o tom, ale tahle hra je o tom, že jezdíte metrem a jezdíte podle jízdního řádu, tak
mi přišlo hloupé do této verze, do tohoto nového videa, kde přistou novou verzi, nedat žádnou jízdu, takže teď pojedeme, tedy tak, jak už jedeme z Mostku na Dejvickou, potom si nechám vytvořit další jízdní řád a zkusím, to jsem ještě neskoušel, takže nevím, jak to dopadne, zkusím, jak to dopadne, když dojedu pouze na Malostranskou a tam ten jízdní řád zkusím odezdat, protože tam je na toto příslušné místo, tak jestli jako se to bude hodnotit jako úspěch nebo neúspěch, to by mě zajímalo. No a ať už to bude úspěch nebo neúspěch, tak ho tam každopádně odezdám, anebo ho potom dále začnu ignorovat. A každopádně brzdíme. No, brzdí se s tím to špatně, jak je to pětí vozovka, ne. Musí stačit. Tak, jsme tady víceméně na čas, zase těch 5 sekundek předem. Bohužel tady, jak jsme zase v blbě, tak nevidím na ty hodiny, ale tak mám hodiny tady na rychloměru, takže 2:49, takže už hlásíme. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Zas mi nějak napřed. Malostranská. Ne. To je spoždění, jo, plus je spoždění, ježišmarja. Říkám, že jsem napřed a přitom mám celou dobu spoždění, to je bída. Mám dojem, že do této verze, jo, já se opřu dveře, teda s dovolením. Mám dojem, že do této verze byl nějakým způsobem upraven ten systém řízení, protože mi přijde, že ta Suprava jezdí a brzdí o kus jinak než do teďka. Takže tam asi nejspíš byly nějaké drobné změny, ale mám pocit, že jsem o tom oficiálně neviděl žádné oznámení. Takže je to možné, je to pravděpodobné, že tam byly nějaké dílčí změny a prostě se o nich jenom nikdo nezmínil v oficiálních vyjádřeních a oznámení těch velkých změn. Protože nový tunel a nové dvě stanice jsou pochopitelně ta hlavní zpráva a ukončení kampaně na startovači je taky dost hlavní zpráva. Jsem začal na příslušném místě brzdit naplno a stejně nic. Ukončit Malostranská. Naštěstí ta hra byla i tady, jako že jsem zastavil, takže jako dobrý. Hradčanská. Jak Hradčanská? Malostranská jsme teď. Co říkáš Hradčanská? Tak. Hlasíme. Prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Rád si držíme těch několik Hradčanská. Sekund zpoždění. Jo, on to vlastně na konci zhlásil ukončit to Malostranská, já jsem si tuknul na obě klávesy, tak to pak ještě dokončilo tu Hradčanskou. No, jo, mimochodem, když už jsme uhlášení, to je další jako z novinek v této hře, v této verzi, vy si můžete ta hlášení, co tady jsou přehrávána, nejsou originální hlášení z linky A, jsou hlášení vytvořena pouze pro tuto hru, a vy si můžete vytvořit vlastní. Jo, a to tak, že vytvoříte hudební soubor a nahrajete ho do příslušné složky, příslušným způsobem ho pojmenujete, podle toho, jestli je to název nějaké stanice nebo nějaká ta další hláška, že ukončíte výstup a nástup, konečná stanice, přestupní stanice a tady ty všechny hlášky, tak si můžete v podstatě vytvořit vlastní systém hlášení, což mě zní docela jako pěkně, takže mi se ten nápad velmi líbí. A tohle to může nějakým způsobem ozvláštnit, podobně jako když si můžete měnit nápis na čelní orientaci. Není to něco, co byste asi nejspíš dělali úplně po každý. Jako vážně, teď najednou zase to brzdí velmi rychle. Teď jsem najednou zvládnul zastavit ještě před vjezdem do stanice.
se tím začnu brzdit příslušné místě naplno a k té stanice ani nedojedu. Hračanská. No, tady jsem teď lehce se zpožděním. 27, 28. Dost lidí na to, že jdeme po půlnoci teda. Ne, to je další věc. Prostě čas nemá vliv vůbec na nic, krom toho, jaký čas se ukazuje na hodinách. Tak, jdeme na Davidskou, na konečnou. Mimochodem jsem zvědavý, jestli tohle bude vyhodnoceno jako úspěšný jízdní řád. Protože ano, plus minus 10 sekund je v toleranci, takže tam bych jako to podle tohohle mělo být, ale já mám za to, že tam existuje i nějaká jako celková doba. Jo, to znamená nějaká celková doba, jakože když celkem to zpoždění překročí dohromady za všechny stanice nějakou hodnotu, takže si to počítá jakože neúspěch. Aspoň jsem z toho měl tak občas dojem, protože už jsem někdy odezdal jízdní řád, který byl celý zelený. A stejně jako mi bylo řečeno, že to nebylo dostatečně dobré. Takže buď to tenkrát byla chyba hry v nějaké z těch předchozích verzí, a nebo tam něco takového je. Nevím. Obě verze mi připadají přijatelné a je mi vlastně jedno, jaká z nich je pravdivá. No, každopádně my teď přijíždíme pomalu, snad někdy už to tady budeme na Davidskou, tam se otočíme, tam odezdám jízdní řád. Jo, za jízdní řád předtím se Malostranské na Davidskou, tak za ten jsem pravidelně dostával 250 korun, takže jsem docela zvědavý, kolik peněz dostanu za těch 5 stanic. Mohlo by to být více, že jo, když to je delší úsek, tak náročnější práce, tak víc peněz. Tak jo. Myslím, že přijde tady pozdě. Davidská. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Tak a v 54, ježiš, to už zase bude. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Tak. Příští stanice. No. Na konečný to prostě hlásí příští stanici. Je to na to nastavené. Možná by to tam chtělo přidat výjimku, že na konečné se nehlásí příští stanice. Ale jinak OK. Tady právě teď přijíždíme na naši oblíbenou stávku. Nebo do obratiště Davidská. To všichni moc pěkně známe. Stavíme taky někde, ale... Jo, ale ne zase tak brzo, to by jsme ještě nebyli dost. Otevřít dveře, jo, tak jim asi vypnout kabinu, to je taková slušnost, že jo. Tak a jdeme odezdat jízdní řád, podle mě v pořádku, jak to dopadne. Dneska vám 200, jo ne, kecám, 250, 250 bylo zkušeností, budu 200 bylo korun. Takže bez ohledu na to, kolik stanic jsem jel, tak jsem vydělal stejně, jo. Takže tip pro vás, pokud chcete rychle vydělávat peníze, jezděte kratší tratě. A nebo možná teď v této verzi za kratší tratě méně peněz. To nevím. Jo, a já teď přemýšlím, jestli by se mi nějakým způsobem podařilo rozjet ty soupravy tak, jo, zase dvě na jednu kolej, tak jak jsme to dělali posledně, ale tak, abych já seděl v té přední. Zkusíme blbůstku, ježiš, já tady jdu z blbý strany. Tak,
Ale nevadí, tak se určíme, že tady to je ta přední souprava. A já to udělám tak, že zasouvám dozadu, co to půjde, až tam, kde narazím. Čekám na náraz. Bude bolet? Ano, už to bolí. Tak. A tyjo, jak na to? Tohle jakožto přední já pošlu dopředu. No a tady to posílám dopředu. Chci si doběhnout sem k té soupravě, která teď stojí zase nesmyslně moc vzadu, že jo? Bohužel. A ještě k tomu nemám ani zapnutou kabinu. To jsem neudělal dobře. Chci zapnout kabinu a rozjet to. Ale v tuhle chvíli... Co? Kam jsem se to přesunul? Do chvíli tuším, že už se mi nepodaří doběhnout tuhle tu soupravu, že mi právě ujelo metro. Ach jo, ach jo, ach jo. A nejenom, že mi ujelo tady to metro, ale za mnou ještě jede další, který mě za chvilku přejede. Tu čumí ty lidi, co se děje, jo? Takhle to vypadá, když Slivud si ujede metro. To se mi nepovedlo. Jsem chtěl sedět v té přední kabině. Tak. Už to bylo na poslední chvíli, jsem uskočil. Takhle to vypadá, že vám ujede metro. Je to pocit být strojvůdcem té přední soupravy a vědět, že se stalo něco, co se evidentně stát nemělo? Myslím si, že kdyby se mi to stalo ve skutečném provozu, tak bych nejprve podával vysvětlení, pak by mi byla podána výpověď a pak bych znova podával vysvětlení na poněkud oficiálnějším místě a nebyl by to jenom drážní úřad. Protože právě teď jsem dopustil to, že jsem do tunelu pustil dvě soupravy naprosto bez posádky, bez řízení a jedou úplně sami. Prostě mi ujeli dvě metra. To není dobrý. A já tak trochu doufám, že teď to nebude o tom, že tady poběžím tunelem až jako na můstek, ale že zabezpečovač je někde zastaví a já budu moct aspoň do jedné z nich naskočit. Protože to by bylo moc fajn. A zase bych chtěl naskočit do té přední, že jo? To je jako já jsem takový vybíravý, no. Přemýšlím, jestli si mi to ještě nikdy nenapadlo zkoušet, takže já nevím reálně jak na to, jo. Ale teď je tady taková nudná část. Jestli vás baví dívat se na mě, jak běžím tunelem, tak bych možná mohl taky natočit video, jak koušu jablko. To je asi tak stejná úroveň. Jo, nebo bych to mohl streamovat na Twitch. Dnes odpoledne, večer někdy stream, tyjo. Poběžím tunelem z Davidské na Můstek. To by byl cool obsah. Abych běžel, vy byste do toho psali komentáře, tam plus jedna, plus jedna, plus jedna, že jo. To by byl unikátní content, to nikdo nedělá, hele. Napište do komentářů, jestli byste o tom měli zájem. Tak, už jsem docela unavený z toho běhu. Vypadá to, že se mi podařilo doběhnout soupravu. No. Výborně. Takže tady máme soupravu. A teď... Jo, aha. Oni se nám poněkud sloučili dohromady zase. Od kdy? Aha, úplně. Jo.
No to mi ale dává celkem slušnou šanci ty soupravy řídit v obě najednou, ne, to je blbost, že jo, ale dokázat. Tak tady můžeme vylézt nahoru. Tady když otevřu dveře, tak tam uvidím, ano, čelo té druhé soupravy. Tohle doma neskoušejte. Nebo teda hlavně v práci to neskoušejte. Tak a v tuhle chvíli, to, kde teď sedím, je ta zadní souprava. No a v tady to chvíli, když se mi takhle vložil do sebe, tak by to mělo jít udělat tak, že já si sednu sem, a tu soupravu rozjedu, přejdu do té druhé soupravy. To taky rozjedu. Přejdu do té přední. Ale nechci měnit tabulku. Nech mě pouze otevřít dveře. Nech mě otevřít dveře a nech je otevřít. Vlak narazil, cože? Kde narazil? Kde mohlo narazit. No dobře, no. Tak pokud narazil, tak bude stát v tunelu, že? Tak a když na jakou stanici mi teď jedem? Vítejte na Malostranské. Tak ale to už známe Malostranskou, takže v pořádku, můžeme jet dál. Ježišmarja. Jsem právě chtěl vědět, když bych jel tady s tou soupravou vepředu, normálně stavil, tak jak by se chovala ta za mnou, jako jakým způsobem by do mě dokázala a nedokázala narazit. Ale to už jsme asi zjistili nějakým jiným způsobem, takže to tady už nezjistím. Nevadí, my každopádně teď míříme na stanici, kterou si prohlédneme, protože to jsem slíbil, že uděláme hned jako další věc. Tady ta procházka tunelem byla neplánovaná. Mimochodem, příští víkend od okamžiku, kdy tady to video točím, zveřejňuju, má dopravní podnik zase speciální zážitkovou akci, procházka tunelem, tuším mezi IP Pavlova zastávkami, mezi IP Pavlova a muzeem na lince C, a má pocit, že už to vyprodaný, takže spíš vám to říkám, abyste mohli závidět těm, co to jako stihli zaregistrovat a měli by čas a zájem tam být, jo. Jinak je vám to celkem k ničemu. Tak jo. Tak. Kdo pak poznává stanici? Ano, je to stanice staroměstská. A dobře, budeme hodný na ty lidi a jim otevřeme aspoň dveře. Ježiš, slečno. Abyste mě neporazila. Nemusíte pospíchat lidi, chvilku tady budeme stát. Tak stanice staroměstská, trojlodní ražená stanice se zkrácenou střední lodí, nebo jak se to říká, když tady ta střední věc je prostě kratší než u jiných stanic, kde je zase delší, nejdelší snad na Bčku, na nádce, na nádherní třídě, tam je nejdelší, protože tam vylezete ze stanice a ještě jdete málem do sousední stanice. Jo, a tady máme eskalátory a všechny jsou vypnuté, což by se v provozu stát nemělo, protože běžný stav, když jsou tři, tak ve špičce by měli dva jec nahoru, jeden jec dolů u většiny stanic. Výjimečně u některých jede víc dolů, ale spíše se to, pokud vím, nedělám, protože vy chcete, aby se vám lidi hromadili spíš nahoře než dole, že jo? Takže kapacita ven by měla být větší než kapacita dovnitř.
No, každopádek, to, co se vám minule neukázal, ale byl jsem na to upozorněn, tak ty eskalátory tady mají tlačítka a dej se zapnout. Že tady jeden třeba jede dolů, ale jelikož v praxi ty eskalátory v té hře nefungují zatím pro nás, jo, tak my spolu, klidně tady můžeme běžet v protisměru a ano, dál než sem se pochopitelně nedostaneme. A i tak vidíme původní obložní stanice, původní světla, jedno rozbitý, dvě rozbitý. Aha. Tak, pojďme dolů. A ano, můžu zapnout všechny. Směr ovlivnit nemůžu, jo? Každý je v nějakém směru naprojektován a v tom směru pouze jezdí. Tak, tady to jsou, jo, a přidržíte se pohyblivých madaly, taky super hláška. Tady to jsou staré sovětské eskalátory. Tohle špinová podlaha. Cedulka se zákazem kouření, jo, moje metro, tam už, to už jsme teda viděli, tu stranu jednu. A tady na opačné straně, ne, nemůžete se sem dostat vůbec nikam. A ano, vypadá to velmi podobně, o, pane, tak ale bacha, ne. Velmi podobně jako stanice. Ty okolní, tady nám lehce zatéká, to se prostě občas stává. Jo, já budu muset skočit na staroměstskou. Kouknu si se tam vážně takhle jako šikmej podivnej průchod. Já se ho vůbec nevybavuju, ale je proto, že jsem tady ty stanice zase tak moc nikdy neprolejzal ve smyslu tady těch malinkatých průchodků. Takže možná kvůli tomu to nevím, no. Tak pane, vy jste mě srazil, nebo to byl jiný pán? Dobrý den, slečno. Nemáte náhodou sklenici vody? Já mám takový hlad, že bych u vás přespal. Jako vždy to dopadlo. Tak jo. Slečno jsem nezbalil, tak pojedeme, jo? Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Tak, vypneme zpětný chod, zavřeme dveře. A rozjedeme se. Tak, příští stanice by měla být Můstek. V tuto chvíli naše konečná, protože víc stanic přidáno není. Takže se ještě prohledeme Můstek, přestupní stanici, že jo? Protože přestupní stanice jsme ještě žádnou neviděli, ale tak... Hele, já budu asi lehce spoilovat, ale co čekáte, že tam bude k vidění? Bude tu model stanice podobně jako ty, co už jsme viděli? Je super, že se podařilo za tak krátkou dobu, za těch pár týdnů, co běží startovač, rozšířit stanici, rozšířit hru ze 3 stanic na 5. Jo, to z někoho má pouhý 2 stanice, ale jako ze 3 na 5 to není špatný výkon. Takže to je prostě super, že se podařilo, no a my si prohlídneme. Zkusíme, kam se dá dostat, pochopitelně, že to zkusíme všechno, co se tam bude dát dělat, ale nečekejme, že toho bude moc. V tuhle chvíli jde o to vytvořit vizuálně působivý model té stanice, plus minus funkční, a dál pracovat na celkovém engineu té hry, na nějakém příběhu a taky na způsobu, jak z té hry získat peníze. Tady to brzdící signál byl nějak strašně blízko u té stanice. Nemůžu stihnout. Začal jsem brzdit, když tam byla jako přikázána značka. A nabrzdím. Tak jsem zakončil jízdu svým. Můstek. Přestupní stanice. Tak Můstek, přestupní stanice, ano. Zakončil jsem to tady svým oblíbeným. Slečno, vy nejdete? Vidíme, že lidi nevystupují ven, ale přestupují. Tak, jsme na Můstku. Stanice přestupní. Vidíme, tady bychom se mohli vytvořit jízdní řád na Lidickou, nebo ho vyhodnotit, že jo. Já jsem neudělal ani jedno. No a tady vidíme, že dál zase se nemůže, ale oproti minulé verzi, tak tady dál máme zaslepený tunel, takže do něj není vidět, je vidět, že je to dlouhodobá, konečná. A
co se mi líbí ten detail, že končí i kolejnice, jo? To je jako děsně cool. Co se mi líbí je ten detail, že vlastně nikde nekončí tenhle kabel. To je nekonečný kabel, podle mě. Ale tak, co se dá dělat? Tady máme naši skvělou soupravičku. No. A tady máme trubky vedoucí do schodu. Myslím si, že tohle by nikdo nebetonoval, že to bude jeden z nedodělků ve hře. Jo, ale ono celkově, když se kouknete na napojení tunelu a stanice, tak vidíte, že to není úplně jako dodělaný. Evidentně to prostě je jedna z těch částí, které se ještě budou dořešovat. Jo, pořád jsme hele v verzi 0.0.0.2. Ty tři nuly na začátku nám jasně vypovídají, že to ani zdaleka není dokončené. Tak, jinak stanice, můstek, přestupní stanice mezi linkou B a A, my jsme nahoře na Ačku, Bčko je dole pod náma. Stanice na trase A má dva výstupy. Bohužel tady není značené, jaký je jaký, a já si na to fakt nemůžu vzpomenout. Tak, jeden eskalátor nám tady jeden nahoře, další dva jsou vypnutý, takže bych zapnul ten ještě vpravo, aby něco jelo i dolů. Stačí jeden a jeden, protože ji necháme bez obsluhy. Tak, jo, dva výstupy z Ačka, jeden vede přímo na Václavské náměstí do prostředku a druhý vede dole, teda tam na Václaváku, jak se říká, na můstku, proto se to taky jmenuje můstek, ta stanice, že jo. Tak jo. Škoda, že tady není i vestibul, protože pochopitelně nahoře ve vestibulu v podchodu je vidět ten most, který tam kdysi dávno stál, ještě za dob staré Prahy, dávno předtím, než se začalo vůbec uvažovat o tom, že by nějaké metr existovalo, tak ten tam je ve vestibulu vystaven. Ale tak to se můžete kouknout ve skutečnosti, že jo. Tak, tady to je směr přestup, pochopitelně, podobně jako u všech eskalátorů. Já tam dál nemůžu, tady si můžu poskakovat po schodech. Všimněte si, a mně se to líbí jako strašně hezký detail. Tady ty eskalátory, to jsou evidentně ten model od transportých lidí, je pomalejší než ty sovětský rychlé eskalátory, co jsou na výstup ven. A proč sovětský jezdili rychleji? No, protože tak byly navrženy. Měly prostě vyšší přepravní kapacitu. A proč ty současné jezdí tak pomalu, kterými to bylo nahrazeno? No, protože tak zní předpis, že jo? Protože někteří lidi měli problém na ty rychlé schody nastupovat, starší, hůře pohybliví a podobně. A my jsme společnost, která s takovými lidmi chce počítat a chce jim upravovat jejich podmínky. Mimochodem teď přemýšlím, jestli na můstku tady ty dvou eskalátory na přestup skutečně jedou každý v jiném směru, protože já mám za to, že snad oba ve stejném a že se to liší, kudy se jde na přestup a kudy se jde z přestupu. Ale teda stopper jistý si nejsem, takže možná to tak není, jo? No a tady máme zase eskalátorový tunel nahoru, jedny schody nahoru. Ty vypneme, ať si odpočinu, zapneme ty vedlejší. Dělal jsem to špatně, měl jsem první zapnout a potom až... Jo, dobrý. Tam byla jen nějaká... Aha, když se koukám odsaď, tak nejsou vidět jenom, jo? Nějaká špatná hra se stínem asi. No, stává se. A pochopitelně, budu vás to moc nepřekvapí, ale ani tady... Yes, původní osvětlení. Ani tady se ven nedostanu, prostě máme jenom spodky stanic udělaný. Stačí. Ta hra je o ježení metrem, ne o prolejzání tady bludiště labirintu, i když ty přestupní labirinty jsou moc cool, že jo. Tak, takhle to teda vypadá na můstku. Tady si nejsem jistý, jestli ta šipka i tenkrát nesměřovala dole, jakože Bčko je dole, tak by ta žlutá byla dole a šipka směřovala dolů, ale možná to bylo jako, pokračujte, rovně po těch eskalátorech, no. Možný je všechno. Hele, ještě tady máme budku dozorčí, takže tam se pochopitelně podíváme. Kuk, telka. Tak, ono se dá jít i dovnitř, takže budeme dovnitř.
Máme tady délku ukazující podle toho, že na příjezdový koleji od Dejvické stojím, tak tady to je evidentně ukázaný směr na Dejvickou, což mi tak připomíná, chci se kouknout na délku tady, protože tam jsem předtím říkal, že se dívá jako napředu a že to nemá být selfie kamera, že jo? Jo, tak teď se koukáme na zadní část, teda to už je v pořádku, ale máme to zrcadlově obrácené. Jo, protože logicky nástupiště má být vlevo a souprava vpravo, že jo. No, ale tak to se dá. Hele, a my jsme tam někde po cestě zapomněli tu naši druhou pětivozovku, takže my ji teď jdeme najít a to bude to poslední, co uděláme, jo. Paní, vy nechcete nastupovat, tady to už stojí dost dlouho. Tak jo, open. Oh. Takže si zapneme tady tu protikabinu, zavřeme si dveře a já doufám, že půjde odjet. Protože víte, jak to dopadlo minule, jo, teď už jsme venku, jak to dopadlo minule, že se jako nedalo odjíždět, že jo. Tak jedeme v nesprávném směru v tuhle chvíli. Wow, funkční zrcátko, jo, zastane světlo, chci vidět do tunelu. Se zavírat nemusíme. No a teď jedeme a chceme někde potkat zastavenou tu naší soupravu. Hádám, že minimálně jednu, nebo to hádám, vím celkem jistě, že minimálně jednu stanici projedeme, že jo. No a pak bychom ideálně obě dvě ty soupravy zkusili nějakým způsobem odparkovat na Dejvickou. A to by mohlo být tak všechno. Detailně na Dejvický zkusíme do sebe zase narazit, co to udělá, respektive už tady, já teď jako nemám v plánu úplně nějak brzdit, já už tady zkusím do té soupravy narazit, ale hádám, že to bude úplně obyčejná srážka, tak jsme si ji už ukazovali někde minule. Ale jedu moc rychle, co? Jsem pocit, že to... Jo, klaxon má takový hezký vedlejší efekt, ano, viděli jste ho tam všichni. Tak jo, pojeď, kamo. Jo, mimochodem ještě poznámka k tomu, jak tu hru hraju, na jaký detaily a tak podobně. Pořád jedu na low detaily, jsem se na to tak nějak zvyknul a vlastně mi ta hra na ty low detaily připadá tak nějak jako hezčí, než na ty plný. Ty plný detaily přijdou jako takový už čas až přehnaný, přeumělkovaný. Já mám rád, když počítačová hra vypadá jako počítačová hra a jelikož jsem zvyklý na velmi staré počítačové hry, tak pak vysoké detaily mi nedělají úplně dobře. No. Mám pak pocit, no, koukám se na video, no, nemusím ovládat. Takže na to prostě hraju na nízké detaily. Chcete tohleto samé vidět na vysoké detaily? Sežeňte si to hru k sobě, nainstalujte, spustte, hrajte, kdo vám v tom brání. Tady někde už bych se mohl potkat tu soupravičku, ne? Tady už jsme někde nechali. Si myslím. Ne, ještě nenechali, ještě jedna stanice bude. Ještě jednou budeme, pojedeme. Protože já jsem od tři stanice potom jel, po té, co mi to napsal, že vlak narazil, přestože nevím, jak mohl narazit, když já jsem se rozjížděl první a on jel až za mnou a pomaleji, ale prostě nějakým způsobem narazil. Respektive já předpokládám, že narazil ve chvíli, kdy jak byli v sobě zaklesnutý, tak když já jsem své zadní čelo vyndal z jeho předního, tak to bylo detekováno jako náraz. Hele, tady stojí, tak pojď a chce se srazíme. Dvakrát vlak narazil, takže dva vlaky musí být naražené. No, každopádně. Já lezu ven. Tady musím na opačnou stranu. Jo, takhle z kolem ty napájící kolejnice, to mega bezpečný. Tady vylezeme. Tady zavřeme dveře, ať je to vizuálně působivější.
zapneme zpětný chod. Teď vlastně stojí, když tady ani není zapnutý zabezpečovač. Jo, protože nezastavuje zabezpečovač, ale náraz, že jo. Tak. Tady půjdeme. Tak tam vylezeme. Nevím sice, jak to funguje, když jsem ve stejné vejšce. Zavřeme dveře do jibrně. Sedneme si. A jedeme. Dva vlaky v nesprávném směru na nesprávné koleji, respektive ten před náma de facto správně jenom couvá, že jo? No, ale má aktivní tu správnou kabinu. Jsem nezahoukal, no. Nenabouraj, ne. Co? Dobře. Jo, jasně. Aktivní kabiny, že jo. Což ovšem, no tak, já tudy nemůžu. To ne. No doslova až světlama v sobě. Dobrá, což znamená, že já to musím oběhnout až takto. Ale taky to znamená, že můžu teda zapnout tuto kabinu, čímž jsem opět narazil, pecka. A vlaky jdoucí rychlostí hůze. On se tady asi nemůže teda rozjet, že jo? Už jsme posledně zažili. Ale tak co, když bychom to udělali tím způsobem, že tady ten necháme couvat, aby jeli těma zadkama proti sobě, protože se zdá, že aktivní kabiny nesmí razit, takže ty zadky by se nějakým způsobem mohly srazit, to by mohlo být zajímavý. Nebo jako neskoušejte ve skočném metru, jo? Ale jinak by to mohlo být zajímavý. Tak zkusíme tedy zapnout kabinu, sednout si zpátečka. Počkej, ale tak, jestli chci, aby se srazili, tak by tady ten musel jít o něco rychleji. Já musím asi chvilku kus rozjet. Teď musím běžet. Pojď. Tu dáš, kamo, pojď. Tě fandím fakt moc. No tak. To chci vidět takzvaně z první ruky. No vidí, že to jde. Open. Open. Mimochodem tady ty svědělka před stanicí ve skutečných soupravách blikají, jo? To je jako žárovky vevnitř, protože to jsou skutečné žárovky a jejich napájení napojeno jenom na jeden jediný sběrač proudu a před stanicema se velmi často nachází převod kolejnice z jedné strany na druhou, že z toho důvodu to potom bliká. Jo, že... Tak, to je pohled.
Vážení cestující, prosíme, nevystavujte hlavy z okénka. V pořádku, já jsem vystačil celé tělo ze dveří. Jenom bohužel teda to metr před náma nám asi definitivně ujelo, nezrychlil jsem dost. Ale nevadí. Ale za chvilku jsme na Davidský, ono tam zastaví. To jiného moc bývá. Tak, teď jsem zmínil typ tunelu. Před náma vidíme metro. Jdeme vážně pomalu, ale minulý... Ne, to není metro, to je celá stanice. Aha. Tak, schválně si pojedeme na stejnou kolej a slzíme se. Vlak narazil, ano. Že ten už dojel tam, kam až mohl. A jel rovně, jo. Aha, ne, tady je. Jsem pocit, že byl vidět vedle. Tak jak to dopadne teď, kdy narazíme? Au. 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 Co? Kam až se dostal a kde já to stojím? Takže opět máme dva vlaky v sobě, teda, komplet. Nevypadá to tak divoce jako posledně. No, dobře, divoký je to dost. A každý evidentně asi narazil v jiné rychlosti, proto se jiným způsobem odrazil? Ne, počkej, on jeden totiž narazil do toho zarážela na konci a odrazil se od něj a ten druhý narazil do kabiny tady vepředu, že jo? Tak, zkusíme si to projít. Tady tu kabinu si zapneme. No, tak to je pohled. No, a já když teď stůj, tam už je zase ten boční vagón. Ne, kam chci, sem chci. Co se tady stalo? Takže bych tady u toho zkusil otevřít dveře. Jaký dveře se otevřou? OK, tohle vede kam? Dobře. Tohle se vlastně chová pořád jako podivně. Tady máme, oh, kamo, posměr tam. Jo, tohle jsou pořád nějakým způsobem dva vagóny v sobě? Teď to tady ani nevypadá, tady najednou, jo? To je nějaká z těch vnořených, vložených kabin, jo? Jsou to dva, tři? Jsou to tři vagóny v sobě? Jsou tu tři vagóny v sobě, tady to. Tak a tady to je evidentně nějaká ta jiná souprava. Tady asi nejspíš tahle. Zkusíme zapnout tady tu kabinu. Otevřít taky dveře. Velmi zajímavá tady jako část, jo.
Dobře. Jdeme na ty zajímavější části. Chápu, že tady mám teď, jsem dostal čela přímo proti sobě. To jsou aktivní kabiny proti sobě, jo? Dobře. Takže já si do ní sednu. Zapřít dveře. Zkusím jet. Nemůžu hned narazit. Jasný. A co když zkusím couvat? Wow. Jsem narazil hned 4x. Změnilo se tady nějaký design? Nezměnil. Tady to pořád stejně by to měli. Fajn. Dobře. A počkej. Tohle je jedna aktivní kabina. Zatím ní jsem se domníval, že mám druhou aktivní kabinu. No mám. A tady je co? Tady je třetí aktivní kabina. A jenom co jsem v ní něco zadal, tak se najednou... Wow! To je aktivní kabina, že to svítí? Dobře, tak to bude tady ta, co má zavřenou, ne? Takže tady otevřeme dveře, ano, a otevřeli se. Co se tam děje vepředu? Máme otevřeno. Tady si taky otevřeme. No hele, už jsme tady u toho vážně dlouho. Já vám děkuju a já to tady už slouskat nebudu. Já už musím končit, takže hele, hodinka vám stačí. Zkuste na to přijít sami. Já vám děkuju a naschledanou.